Já si myslím, že už chodím po světě dost dlouhou dobu. A za tu dobu mám pocit, že skoro každý člověk má tendenci druhýmu pomoct. A je důležité, aby si každý vybral, koho bude podporovat, ale aby pomohl taky. Olga Havlová říkala, že každý má dělat, na co stačí. Když nestačí, a přece by byl rád ve spolku slušných lidí, kteří něco dělají, tak se snažím najít někoho, koho já podpořím. Aspoň, a kdo za mě udělá tu práci, ale já teda přispěju aspoň financema, nebo tak nějak. Člověk si se přidává k lidem, kterým věří, o kterých vidí a kde si ověřuje, jakým způsobem pracují, jakým způsobem hospodaří s tím, co mají. A taky to, že je léta nekorodují, že prostě pokračují dál, že zůstávají pořád někým, komu můžete důvěřovat. Těší mě, že jsem ve společenství dobrých lidí a proto bych vlastně apelovala na to, aby nás bylo víc a abyste se přidali k nám, abychom rostli.